Prestige Worldwide, žijem na severu Čech. Máme v plánu postarat se o zábavu všech. Extrémní demoliční závod autovraků. Jestli na to nemáš, kámo, já to chápu. Stejně jako každý rok i letos po 7. Na autodromu v Sosnoví, to už každý ví. Čekáme tě s tvojí károu na startovním roštu. Pak tě s bandou dravých kluků do závodu pošlu. 18. až 19. 6. Prestige Worldwide, jeden tým a o to jde. Pro děti kolotoče připravený a rodiče s námi baví se. Závody VIP, celebrity z Čech, pojď si to taky užít. Vidět je poplný auto, ještě nevypustili duši. Místo, kde to ženským sluší a jak se patří. Sejdem se tam spolu za každýho počasí. Jsme Prestige Worldwide, žijem na severu Čech. Máme v plánu postarat se o zábavu všech. Extrémní demoliční závod autovraků. Jestli na to nemáš, kámo, já to chápu. Autodrom Sosnova, 18. až 19. června. Extrémní demoliční závod autovraků. Destruction Derby 7. Součástí akce dětská pouť. Závody VIP Celebrit. Sleduj Destruction Derby CZ.